Alternativní budoucnost střední Evropy, druhá část. Guys, sice nejsem v té vaší slovanské alianci, ale myslím si, že jako Slovan tu mám taky co říct. Myslím si, že pokud utlačíte Moravu, tak tím úplně nehájíte práva Slovanů, protože Morava je taky slovanský stát. Ha, je spojenec s Moravou, je to jasný, máme dalšího nepřítele. Počkej, nemá Slovinsko trochu pravdu? Nemělo bychom i Moravu uznat jako stát, protože jsou to též Slovani a mají právo na samostatnost? Vůbec nepřipadá v úvahu, vždyť mě málem zničila a Slovensko taky. Podívej se, jak je agresivní. Vůbec. Jestli se chce přátelit, tak na nás nemůže jít takhle agresivní. Tak dobrá, ukončíme tenhle přešlap. Ďakujem moc. Bez vás by som už mohol byť časť nejakej moravskej ríše. A aj to Maďarsko, ako rýchlo mi vrátilo pohraničie. Teraz sme jedna veľká aliancia. Môžeme ovládať celú strednú Európu. Rakousko, poď. Musíme zabrať Švýcarsko a vést ho do pořádku. Co? Vojenský převrat? Ne, to nemůžeme. Co plásníš? Teď se podívej na tu jeho politickou situaci. Příšerné. Musíme pomoci a uvést ho do pořádku. Ještě nám bude vděčné. Připojíme ho k nám. Včera, 5. března 2023, obsadila německá a rakouská armáda švýcarský stát a Německo ho nyní uznává jako část své spolkové republiky. Přišli jsme Švýcarsku pomoci, jeho situace byla krizová a žádali si naši pomoc. Nyní můžeme Švýcarsko naplno ovládat a hlídat ho, řeklo Německo. Děkuji Polsko za ty dotace. Bylo to fakt potřeba, protože díky Moravě jsem byl opravdu na dně. Slibuji, že to splatím. Nemáš zač, musíme si teď pomáhat. Protože jsme jednotní, silné Česko rovná se silné Polsko. Věřím, že ty peníze dobře investuješ a několikanásobně se ti vrátí a pak mi to můžeš splatit. Česká republika se stává jedním z nejsilnějších států střední Evropy. Dotace, které dostala od Německa, dobře investovala do vědy zabývající se novými technologiemi. Nyní Česká republika vlastní hned po Německu nejlepší zbraně ve střední Evropě. Výroba nové zbraně ale vyžaduje speciální materiál, který se zpracovává v Maďarsku, které nemělo úplně dobré vztahy s Českou republikou. V následujících dnech se proto budou domlouvat na řešení. Takže, já potřebuji zpracovat akotrán, ty potřebuješ moje peníze. Můžeme se dohodnout. Ale tenkrát ten útok na Slovensko nebyl dobrý krok. Lidi, co to vedli, jsme potrestali, nevyšel jsem z toho dobře. Ostatní státy mě nemají rádi, potřebují práci i vývoz. Dobře, když budeš spolupracovat s naší slovanskou aliancí, tak ostatní státy budou vidět, že se změnil a že spolupracuje s hodně dobrou aliancí. Změní na tebe svůj pohled. Takže pojďme se domluvit na určité částce za zpracování akotránu. Dobrá, věřím, že se dohodneme. Wow. Ako rastieme, táto aliancia má veľkú budúcnosť. Môžeme čeliť všetkým hrozbám, nikto nás nepremôže. Zase bych nebyl tak namyšlený, hlavne musíme dávať pozor, když budeme opatrní, tak si pozici môžeme udržet. Co to je? Chytl jsem nejakou nemoc. Snad tu nebude nic vážného. Čo zastalo Rakúsko? Nebezpečne sa to blíži k mojim hraniciam. Bojím sa do Viedne poslať turistov. Vieš to vôbec liečiť? A ako je to vlastne vážne? Nefím. Strašne rýchle sa to šíří. Rýchlej než stačíme léčiť. Vypadá to nejako nieco nového. Nieco, co sme ešte nevideli. Nefíme, co s tým. Už sme pes nadejní. V Rakousku se v posledních dnech rozšířil nový virus s vědeckým označením Austria24VX. Informací ohledně viru je velmi málo, víme ale, že se šíří velmi rychle a Rakousko ho neumí léčit. Slovanská aliance proto zvažuje uzavření hranic, aby ochránila své občany. Hranice chtějí uzavřít i přesto, že mají s Rakouskem spolupráci. Tu nie je čas premýšlet, prostě uzavrieme hranice, aby jsme nebyli infikovaní. Vy snad nechcete svoje občanov chrániť? Není to zas tak lehké. Přijdeme o jakoukoliv pomoc od Rakouska. Prostě ho hodíme přes palubu. Má problémy, musíme se snažit mu pomoct. Tady ale není jiná možnost. První věc by měla být ochránit sebe a pak až Rakousko.
Ohrožujeme celou Slovanskou alianci. Dobrá tedy. Ne, prosím, nečelejte to. Potřebuju pomoc. Nezvládám to. Nezvládáš to. To je právě důvod, proč je musíme uzavřít. Před týdnem se rozhodla uzavřít hranice Česká a Slovenská republika a dnes ráno i Maďarsko. Svůj krok odůvodňuje ochranou svých občanů a podotýká, že by tento krok měli udělat i ostatní státy pro větší bezpečí. Hele, uměl bych pomoci. Myslím, že jsem vyzkoumal lék na ten virus. Rád ti pomůžu se vyléčit. Musel by ses ale připojit k mé republice. Bude tak lehčí celý proces. Já ti úplně nevím. Nechci se moc připojovat. Přemýšlej ale rychle. Nákaza je rychlá a nevíš, jak to můžou začít umírat. Dobře, beru to. Tak a je to. Celá německá říše kompletně vyléčena a to za jediný týden. Můžete být vděční. Tahle říše bude nejsilnější ze všech. Výborně, tak zas můžeme otevřít hranice a obnovit spolupráci. No, to úplně nepůjde. Pro Rakousko a tedy i pro celou německou říši jste teď zráci. Nepomohli jste v nejhorším, tak teď nehledejte pomoc. Víš, že to tak nebylo. Chtěli jsme ochránit ostatní lidi před nákazou. Je mi to líto. Okolnosti nezměním. Přináší nedávno založená německá říše ovoce? Jak pro koho? Zatímco pro Švýcarsko a Rakousko to byl nejspíše dobrý krok, tak pro Maďarsko určitě ne. Vznikla tu petice pro připojení Maďarska do německé říše. Druhá polovina Maďarska však tento krok odmítá a německou říši pohrdá. Maďarsko si teď bude prožívat těžké dny rozhodování. Ani náhodou nepřipustím, se část mé země připojila k těm špinavcům. V tom případě si tvoje lidi osvobodím násilí. Nikdo nebude bránit, aby se přidali k tomu nejlepšímu státu. Ne, prosím, Slovani, pomůžete mi, prosím. Já ten útok nezvládnu. Nechci se stát německým státem. Nie, nebudeme ti pomáhat. Německo ti robí to, čo nedávno si robil ty mne. Budem sa rád pozerať na tvoju záhubu. V posledních dnech se Maďarsko prožívá nejhorší časy. Německá říše mu vyhrožuje útokem a spojenci žádní. I přesto, že Česká republika a Polsko uvažují o pomoci, tak Slovensko kvůli nedávným událostem pomocí pohrdá. Nebudu pomáhat státu, který je stejně útočný a stejně hnusný jako německá říše, prohlásilo Slovensko. Bude to znamenat rozpad Slovenské aliance? To doufáme, že ne. A též doufáme, že tyto spory nevyvolejí válku. Sakra. Celý se nám to hroutí. Podle mě se německá říše bere už příliš. Teď záleží, jestli si naštveme ji, tím, že na ní zaútočíme, anebo si naštveme Maďarsko, tím, že mu nepomůžeme. Jsme v těžkých časech. Ale nechceme přece vyvolat válku. Ta neprospěje ani jedné straně. Sakra! Začíná se nám ten mír vymykat z rukou. OK, takže tohle byla alternativní budoucnost střední Evropy díl druhý. Já doufám, že se vám to líbilo jako díl první, protože u prvního dílu byly úplně neskutečné reakce. Já jsem to vlastně původně bral jako nějakou péčkovou sérii, která nebude vlastně hlavní a nebude vycházet tak často, bude spíš jen tak na doplnění kontentu na kanále, ale asi se povedla, protože ty reakce tam byly fakt neskutečný. Ty čísla těch zhlédnutí a lajků byly fakt dobrý a opravdu jsem to nečekal, že se to dostane až do takových číslech, jako mají třeba čísla i naše hlavní série Alternativní budoucnost Evropy, takže doufám, že se vám tak bude líbit i ten druhý díl. Snažili jsme se samozřejmě vylepšovat, dávat rady z komentářů, takže tady máme nový dabery. Chci poděkovat Ahoj Tenovi, který pomáhal složit tohle video svým hlasem a taky novým daberům, a to Záhonovi a Dartíkovi, který se podíleli na tomhle videu. Odkazy na tyhle autory máte v popisku videa, takže se můžete podívat na jejich kanály, Instagramy nebo co tam mají a určitě se podívat i na jejich tvorbu. A pokud se vám líbilo tohle video, tak budu moc rád, když dáte odběr i na tenhle
kanál pro více takových videí, pro moji podporu, protože fakt si toho vážím, už máme 13,5 tisíce, což je úplně neskutečně stejné do ty lidi. Můžete dát i like na tohle video, pokud se vám líbilo, a nebo mi napsat nějaký pěkný komentář. Zase se těším, až těch tady bude 1000 a já to nebudu mít čas číst. Ok, já jsem Gunterboss.cz a uvidíme se u dalšího videa. Čau čau.